ty nejlepší krávy dnešního chovatelského dne. V rozích jsou ty dvě, které budou bojovat o vítězku celé výstavy. Ve středu jsou ty tři, které bojují o titul Miss Klemeno, kráva s nejlépe utvářeným jménem. Myslím si, že každá z těchto tří by se to mohla s přehledem odnést. Každá by si mohla odnést ten pohár za to nejlépe utvářené jméno. Skutečně z mého pohledu tady rozhodují opravdu malé detaily. Prvotelky jsou k tomu titulu předurčeny asi o něco lépe, poněvadž ještě nemají tolika produkce za sebou, tudíž ta vemena jsou výborně upnutá, vemena drží a teď v tom pokročilém dni jsou již naplněna, takže ty kapacity skutečně jsou vidět na 100, možná u některých i více procent. Když to porovnám s katalogu 21, která je na druhé laktaci, tak na tomto vemeni se zvedávám výbornou délku zadní čtvrtí a výbornou žlaznatost. Takže i tato kravička si určitě zasloužila ten postup mezi tři nejlépe utvářená vemena na dnešní výstavě. Šestka a desítka. Toč otázka, kterou. Tak tady mám poradkyni. Já nejdu tu. Česká. Jeho důvodu? Protože je naše. To byla opravdu jednoduchá volba. Skutečné detaily, které rozhodují, a myslím si, že z hlediska toho, jak je vemeno připraveno vizuálně, když nebudu mluvit o té anatomii, která je daná, tak skutečně pro mě vítězkou katalogové číslo 6. Velká gratulace.